Dneska je 27. dubna, já jsem tady v porostu řepky v Otaslavicích. Tady ta řepka byla založena spolu s doprovodnou plodinou, setá na 45 cm. Do meziřádku šel jetel alexandrijský, mastňák a pohanka. Když se podíváme, tak jsou tady vidět zbytky těch vymrzlých jetelů. Jinak jako herbicid jsem byl dávaný jenom gramicid na podzim, ani na jaře jsme to neopravovali, takže se tady vůbec neřešili dvouděložný plevele. A ta doprovodná plodina vlastně v tom meziřádku zvládla docela dobře to potlačit ty plevele. Řepka vypadá pěkně, jde vidět, že je dobře nakrmená. Ono i během toho podzimu bylo vidět, že od toho jetele si těch živin bere dost. I na jaře bylo vidět, že byla pěkně vitální oproti vedlejší řepce, která byla bez té doprovodné plodiny. Jediný, co tady bylo, tak větší výskyt hrabošů, tím, že asi pro dravce ten porost řepky s něčím mezi řádku je nepřehledný. Dneska tady byl ráno přímrazek, tak jsou ty rostliny tak unavený, ale myslím si, že ten porost vypadá jinak pěkně a uvidíme, jak to dopadne výnosově.